Nebezpečný ctitel. Páni, to vypadá fakt skvěle. Skvěle? Já musím do práce. Kdybyste si dával kolo do sklepa, neviselo by teď na stromě. To jsem si hned mohl myslet, že v tom máte prsty vy. Ale proč já? Všem vadí, že je vchod pořád zatarasenej. Teda, mě to nevadí. Zeptejte se Redekrových nebo Šulcových. Jestli bude mý kolo nějak poškozený, tak vás udám. Já jsem se vašeho kola ani nedotkla. I hned zavolám policii. To nemusíte. Už je tady. Jsem Jungová, okrsek 21. Postarám se o to, ano? Vole, pošli mi sem Bojeho. Někdo tady pověsil kola na strom. Jo, vypadá jako vánoční stromek. Vidím, že kolem nás jsou zřejmě jenom samí blázni. Ve dnech, který začínají kolama na stromech, i já chápu, že Melanie si chce zvýšit kvalifikaci. Tak, a tady byste pak pracovala. Řídící centrum speciálních jednotek. To centrum vede policejní ředitel Peters? Ano. Melanie, ahoj, rád tě vidím. Dokonce velice rád. Od kdy vedeš řídící centrum? Teď dočasně, od příštího týdne oficiálně. Vypadáš fakt báječně. Děkuju, taky se báječně mám. Víš, když jsem narazil na tu tvoji žádost, hned jsem tě nechal zařadit na svoje oddělení. Jsem rád, že se teď zase uvidíme častěji. No, tak to je ono. Tepající srdce naší policie. Přišlo rozhodnutí správního soudu. Proti demonstrace v Barmbeku bude. I hned se spojte s kolegy v Kýlu. Kolik jednotek ještě mohou postrádat, a taky zavolejte do Hanovru, co ještě mají k dispozici. Dobře. To víš, tohle je něco jiného. Tady budeš lidi řídit a sama už nebudeš muset na ulici. Tak jo, děkuju. Já už musím jít. Služba začíná, i když na ulici. Tak, paní Millerová teď půjde na rentgen hrudníku, ano? A co je s tím cukrovkářem? Jaký má teď tlak a draslík? Tlak klesl na 230 a draslík je 3,9. Tak nastavte dávkovač perfusoru na 5, ano? Ahoj, Elke. Ahoj. Co tady děláš? Jsem objednaná na ultrazvuk. Chci vědět, na čem jsem. Neříkala jsem ti, že máš být v klidu? Je mi 1,40. Musím to vědět. Poslyš, nesmíš se tím tolik stresovat, hm? Ví Boje, že jsi tady. Ten neví nic. Nechtěla jsem ho tím zatěžovat. Paní doktorko, můžete, prosím vás? Potom vyšetření se stav a promluvíme si, jo? Jo, dobře. Kdo si stěžoval na ta kola odstavená před domem? No, například Redekr ze třetího patra. Jak by Redekr dostal ta kola nahoru? Je mu skoro 70. Pozor. Děkuju. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Už něco takového viděl? Viděl jsem už kola přivázaná k čerpadlovým stojanům a k autu na odvoz odpadku, ale na stromě 4 metry vysoko. 5. Jinak by ten žebřík stačil. Žebřík má 2,5, to je něco přes 4 metry. Ten člověk má 1,80. Tak se na něj podívejte. Nemusím se dívat. Vidím to i tak. Zařídím, aby ta auta odjela. Dobře. Pane, pojďte prosím dolů. Prosím vás, lezte dolů. Ale já to kolo potřebuju. Moje kolo tam visí taky. A mám dost velký podezření, kdo by v tom mohl mít prsty. Aha. A kdo? Pojďte. Půjdeme kousek stranou. Tak mu pomozte, potřebuju svoje prosím. Kolo. Omlouvám se, ještě jsem se nepředstavil. Daniel Schubert. Ale my se známe. Opravdu? A odkud? Potkali jsme se před policejním prezidiem. Usmála ses na mě. Teda já na tebe taky. Už si nevzpomínáš? Ne, je mi líto. Usmála ses na mě dokonce velmi významně. Myslím, že jsi chtěla, abych tě oslovil, ale neměl jsem odvahu. A teď... Zatím vám děkuju. Od vás bych ještě potřeboval telefonní čísla. Se setkáváme zas. Jo. Takže vy máte konkrétní podezření, kdo by ta kola na ten strom mohl pověsit. Jo. Já. To jste byl vy? Jo. Chtěl jsem, abychom se setkali. Ty to chceš přece taky.
Vždyť mě neznáte. A já neznám vás. Dobře, děkuju vám. Ona to neví. Díky. A já taky ne. Narozena 1983, vyrostla v Berlíně. Často byla u prarodičů na venkově. Už od dětství si přála jít k policii. Potom hned na začátku kariéry zastřelila muže. Odkud to víte? Vím o tobě všechno. A chci, abys i ty věděla o mě všechno. Nerozumím vám, co ode mě chcete? Telefonáty, kytice květin. To jste byl vy, ty poslední týdny? Přesně tak, to jsem byl já. Mrzí mě, že jsem vždycky zavěsil, ale po telefonu jsem prostě nevěděl, co mám říct. Ale teď jen pro tebe. Líbí se ti to, že? To se mýlíte. Nelíbí se mi to ani trochu a je mi jedno, co si namlouváte. Nechci to. A vaše číslo? Nechte mě na pokoji. Co neříkej, jinak bude mít Filip dost problém. To je Filipovo, kde jste to vzal? Nevykej mi, prosím tě. Chtěl bych, abys se mnou strávila den a dala nám šanci. Dobře, abych ti to rozhodování usnadnil, když nepůjdeš se mnou, tak tenhle den skončí prorosta a několik dalších lidí smrtí. Už to běží, záleží jen na tobě, jestli to zastavím. A jestli nás vyruší tví kolegové nebo někdo jiný, tak už tvýmu doktorovi nepomůžu. Filipův mobil. Můžeš mu taky zavolat do práce, ale tam ti řeknou, že má dnes volno a mobil bohužel nebere, tak neměli bychom ztrácet čas. Ve 3 hodiny bude konec. Prosím. Je jen ve tvých rukou, jestli se dožije večera. Teď obvinujete i mýho manžela, nebo co? Slyšela jste to? Obvinuje mýho manžela. Jak to vždyť vy jste? Prosím vás, uklidněte se trochu. Jo, ale ona tady přece začala říkat různý jména. Přestaňte, prosím vás. Hned mi bylo jasný, že vy budete na jeho straně. Neviděl nikdo z vás moji kolegyni? Před chvílí mluvila s nějakým mužem. Chytračko. Pomluvte mě. Promiňte, bydlíme ve 2. patře ve společném bytě s vaší kolegyní, Franciskou Jungovou. Dobrý den. Když jsem přišla domů, byly u nás otevřené dveře. Sousedka říkala, že odtud před chvíli vyšel nějaký chlap se sportovní taškou, ale u nás žádnej nebydlí. Taky jsem ho zahlídla. Nebyl nijak zvlášť velký, ale sportovní typ. Už jste ho viděla někdy předtím? Ne, nikdy. Děkuju, promiňte. Poslyšte, ztratilo se vám něco? Na první pohled ne. Buďte tak laskavá a běžte se podívat, jestli opravdu nic nechybí. A řekněte i ostatním spolubydlícím. Třeba některou z nich napadne, kdo by to mohl být. Tak dobře. Policejní okrsek 21 Wolmerger. Ahoj. Vole. Poslyš, ozvala se vám Franci? Teda ahoj. Mě ne, ale počkej. Dobrý ráno. Volala někomu z vás Franci? Ne. Ne. Tady o ní nikdo neslyšel. Najednou prostě někam zmizela a mobil taky nebere. Dám tě na hlas. Někdo z lidí tady si všiml, že odešla s nějakým hnědovlasým mužem. Dveře od jejího bytu jsou otevřené. Zdá se, že z nich ten muž právě vyšel. Ale podle popisu to Rost určitě nebyl. Nemají na centrále zrovna pauzu? Jo, teď se tam nedá dovolat. No, ale Franci by se určitě ozvala mě. Teda podle mě tady něco nehraje. Myslím, že budu potřebovat posily. Jo, a přivezte sebou fotku Rosta. Děkuju. Podívej se do tašky. No, podívej se do ní. To je přece moje. Už jsem měl strach, že budou v prádle. A to zrovna dneska. Měl jsem štěstí. Jinak bych vzal ty starý, sepraný, červený. Líbí se mi věci, které nosíš. Podle mě je to froté, obnošený pyžamo hezčí než ta košile s krajkama. Víš to, co ti darovala matka? Taky ji vůbec nenosíš. Kolikrát jste byl u mě v bytě? Párkrát. My dva jsme duševně zpřízněni, já to vím. Taky na to přijdeš. Co chcete udělat? Vždyť jsem to říkal. Já prostě chci být s tebou. Ne, s Filipem a ostatními. Co jste s nimi udělal? Ještě nic. Dobře. Strávím s vámi nějakou dobu.
Ale prosím vás, ty ostatní nechte na pokoji. Nikomu se nic nestane, když se budou chovat, jak mají. Hm? Až uvidím, že jsi ke mně upřímná a že jsi se mnou ráda, tak to zastavím. Hm. Tak, musíme vyměnit auto. Dobrý den, kam to bude? Poslyš, třeba si Franci potřebovala něco vyřídit. Ne, Franci mi vždycky řekne, když někam jde. Vidíš to? Tak se to mezi parťákama dělá. Zavolám teď Rostovi. To už jsem zkoušel. Hnědý vlasy, sportovní typ, vždyť to sedí i na něj. Kdo ví? Neposlal někdo Franci stejnou kytku na okrsek? No jasně. Myslím, že vůbec nic nechybí. Naše kasička v kuchyni je, moje rezervy taky a ani nemám pocit, že by se někdo hrabal v našich věcech. Poslyšte, tam ta kytka, tu někdo poslal Franci? Jo, v poslední době pořád dostávala nějaký květiny. Nemáte od toho ještě obal? Vizitku dodávkové služby? Moment, podívám se. Rost má dneska volno. Přes mobil se sehnat nedá. Včera mu ho někdo ukradl z kanceláře. Z kanceláře na ředitelství? Jak je to možné? Zmizel mobil a pár drobností. Sekretářka říkala, že bude celý den někde pryč, nějaký závod na kolek s přáteli. Plánoval to už dlouho. A promiňte, dáš mi tu fotku? Jasně, tady. Proboha. Je to ten muž, se kterým jste viděla slečnu Jungovou? Ne, ten vypadal úplně jinak. Děkuju. Super. Nestalo se v poslední době něco zvláštního? Někdo nám pořád volal. Když jsme to zvedli, tak zavěsil. Bylo to dost na nervy. Nevolal Franci někdo i na okrsek? Jo. Nejdřív si myslela, že je to Rost, ale on to nebyl. Stalker. Jo, ty květiny, telefonáty. Vniknutí do bytu. Musíme informovat Bergera, potřebujeme jeho portrét. Vole, vyhlas pátrání po Francii. Pojďte s námi na stanici a pomůžete nám sestavit portrét. Ano. Děkuji. Naschledanou. Usměj se. Tamhle zahněte doleva směrem k Leby a u prvního plážového klubu zastavte, ano? Jasně, šéfe. Tam to máš přece nejradši. Jo. To je v pořádku, děkuju.
Připrav defibrilátor a dvě ampulky amiodaronu. Tady. Hotovo? Moment. Potřebuješ pomoct? Ne. Vypadáš dobře. Moc ti to sluší. Ještě rozpustit vlasy. Tu si radši nechám já. Dávej si větší pozor. Na kterých případech v poslední době pracovala? S kým telefonovala? Nevšimli jste si tady na okrsku někoho? Toho jsem nikdy neviděl. Na výjezdu ani při vyšetřování. Měli jste mě informovat okamžitě. To nebylo moc profesionální. Museli jsme tu situaci zmapovat. Když zmizí kolegyně. V první řadě to musíme považovat ano, za únos. Ano, okrsek 21 Norton. Melanie, řídící centrum. Nějaký Petrus. Ano? Ahoj. Teď to zrovna nejde. Pro jistotu ještě jednou projdi vaše poslední akce. Já nevím. Ať vole ten portrét okamžitě rozešle na všechny hamburské okrsky. Možná si toho muže všimli někde jinde, nebo o něm mají nějaký záznam. Rozumím. Poslyš, ten Petrus z řídícího centra, co je zač? Taková nešťastná láska. Je ženatý a nakonec zůstal u ženy. Aha. Mezi náma mizera. MMSka od Francie. Melanie? Já teď nemůžu. Ozvu se později, jo? Ahoj. Můžeš to zvětšit? To musím přes počítač. Zkusí zavolat zpátky. Dobrý nápad. Sakra, zase vypnutej. Potkala jsem starého kamaráda, omluvte mě u Bergera, vše v pořádku, vysvětlím pak Franci. To není od ní, takhle ona nepíše. Proč se tak divně usmívá? Bylo to focený před půl hodinou. Zná ho někdo? Toho jsem nikdy neviděl. Něco se stalo, Martin. Franci by se tě zeptala, kdyby chtěla dovolenou. Musíme zjistit, odkud byla ta fotka poslaná. Vole, jo. To uděláš ty. Vy se podívejte, jestli to není nějaký speciální model slunečních brýlí. V této situaci musíme prověřit všechno. Za půl hodiny budu mluvit s gynekoložkou. Já uznávám, že pojem endometrióza zní dost hrozně. Znáš to zřejmě pod názvem myom. Mm-hmm. Jsou to malé hypertrofie v děložní sliznici. Dají se snadno operativně odstranit. Nedělej si starosti. No, tak musíme doufat. Teď počkáme, co řekne gynekoložka a pak uvidíme, co dál. Ale je možný, že už nebudu moct mít děti, že? Někdy to může vést k neplodnosti, ale jen velice zřídka, věř mi. Paní doktorko, rychle. Už jdu, omluv mě, prosím. Co tu máme? 25 let, pracuje v cateringové agentuře. Porucha srdečního rytmu, tachykardická, pak začala fibrilovat. Dvakrát jsme defibrilovali, dostala 300 amiodaronu. Jaké bere léky? To kolegové nevěděli. Nejdřív si stěžovala na nevolnost, potom skolabovala. Přeneseme ji na 3. Raz, 2. Máte ji? A 3. Opatrně. A položit. 12-kanálové EKG. Zjistit hodnotu draslíku. Je to dobrý. Tak jsem si to představoval. My dva. Tenhle nádherný pohled. Chodíš sem často? Jen když jsi tady ty. A co děláš jinak? Přeškoluju se. Na kuchaře. Vaření je můj vášeň. Taky máš ráda dobré jídlo? Mhm. A jak?
Kde se přeškoluješ? U jedné cateringové firmy. Člověk se setkává s různými lidmi, podívá se po městě. To jsem vždycky chtěl dělat. A co jsi dělal, doufám, že se spolu dnes než se přeškolí? To není zajímavý. Aha. Neznáš náhodou Ant? Už jsem o něm slyšel. Mají tam dost chudý jídelní lístek, ne? Ale všechno je čerstvý. Znáš Angelinu v Altoně? Ne. Tam musíme zajít. To je teď můj nejoblíbenější podnik. Jo, a pak půjdem ještě k Italovi do Winterhude. Nikdo z Franciných přátel toho muže nikdy neviděl. Jestli Franci toho chlapa nezná a je to fakt stalker, tak proč s ním vůbec šla? Zřejmě k tomu něčím přinutil. Musel vědět čím. Stalkři potřebují moc nad svou obětí. Tím, že o ní všechno ví. Takže, jak a od koho mohl někdo získat informace o Franci? Její spolubydlící můžeme vyloučit. Tady se taky neobjevil. Kdo zná Franci opravdu dobře? No, já a Rost. Možná ji poznal přes Rosta. Možná ta krádež mobilu nebyla vůbec náhoda. Dobrý den, ještě jednou Melanie Hansenová z okrsku 21. Říkala jste, že kromě toho mobilu zmizelo z kanceláře doktora Rosta ještě pár osobních maličkostí. Co přesně to bylo? Sněhová koule s fotkou Francisky Jungové? Dobře. Poslyšte, karta slečny Jungové byla přece dřív pacientkou doktora Rosta. Mohla byste se podívat, jestli tam je? Počkám. Jestli ji má, tak o ní ví všechno. Sakra. Ano? Je pryč? Zatraceně. Dávejte pozor. Pošleme vám teď portrét. Potřebovala bych vaši e-mailovou adresu. Ano? Dobře, posílám ho. Už je to. Ten muž u sebe pravděpodobně násilím drží Francisku Jungovou. Potřebujeme od vás vědět, jestli toho muže znáte. Byl včera u vás v kanceláři? Je to pacient nebo kolega nebo... Aha. Elke. Znáte ho? Bývalý pacient. A policista. Daniel Schubert. Pošlete nám všechny informace, které máte. Super, tisícere díky. Takže dejte dohromady všechno, co můžete o tom Schubertovi sehnat. Vole, potřebujeme doktora Rosta. Už jdu na to. Podívej se, tohle je velice účinný lék. Ta látka pomáhá při poruchách srdečního rytmu nebo chronické srdeční insuficienci. Farmaceuti a toxikologové hovoří u tohoto preparátu o minimální terapeutické šíři. Víš, co to znamená? Ne. To znamená, že tenhle preparát je už při jediném předávkování smrtelný. Dá se přimíchat prakticky do čehokoliv. To pak způsobí při větší dávce nejdřív poruchy srdečního rytmu, pak fibrilaci a nakonec zástavu srdce. A nejlepší na tom je, že žádný doktor by nepřišel na to, že za těmi symptomy je tahle látka. Proto neexistuje protilátka. Ale to všechno někdo nechce. Jenže, co mám dělat, když se chováš takhle? Mrzí mě to, bylo to neuvážený a hloupý. Chceš, abych to zastavil? Pro tebe bych udělal všechno. Všechno, co chceš, ale nejdřív ti musím důvěřovat. Jsou studený jako led. Mám studený ruce pořád. Strach? Studený ruce znamenají strach. Už nikdy tě nikdo nebude milovat tak jako já. I ty mě miluješ, já to vím. Ty si to jen nechceš přiznat.
Vadí ti na mě něco? Nejsem dost atraktivní? Ne, vůbec ne, to... Jen já vím, kde ten jed je. Jenom já to všechno můžu zastavit. Když teď vstanu a půjdu, tak budeš mít na svědomí nejen jeden, ale spoustu lidských životů. Já... Nevěřím na lásku na první pohled. To já jsem věděl hned, že patříme k sobě. U mě je to jinak. Potřebuju čas. Proto taky pořád bydlím ve společném bytě. Usiluje o zachování vlastního já. Jakmile někdo překročí určité hranice, pociťuje to jako ohrožení své potřeby nezávislosti a své integrity. Tak to stojí v tvé kartě. A omlouvám se. Promiň, já vím, že pro tebe není snadný otevřít se. Prostě jsi měla hodně smůly v lásce. Jako já. Ale teď se to změní. Já to nechápu. Jak může mít pacientka v tomhle věku a bez jakéhokoliv zatížení takové poruchy srdečního rytmu? I s chemií můžeme vyloučit. Co jsme jí dali? Dali jsme jí amiodaron a antiarytmikum, ale rytmus se nelepší. Nevím, co ještě můžeme udělat. A taky nevím, jak můžeme udržet krevní oběh stabilní. Takže sem přijde písmeno H. Máš to svoje, Filipe? Jo. Třetí písmeno, poslední slovo, to je L. Skvělý. Chybí nám jen 4 otázky. Kdy má být dojezd do cíle? Ve 3 hodiny. Kolik je teď? 12:10. Když šlápnem do pedálu, stihnem to dřív. Filipe, počkej na nás. Tak už pojďte. Podle policejní zprávy se Daniel Schubert před rokem zamiloval do nějaké ženy, která o tom ale vůbec nevěděla. Každé její normální dobré ráno nebo úsměv si vysvětloval jako projev lásky z její strany. Když ho odmítla, vyhrožovali a přinutili, aby s ním šla na nějaký ples. Jo, a když mu chtěla utéct, taky Schubert napadl. Ano. My jsme zase zjistili, že je dobrý v bojových sportech. Kvůli ublížení na zdraví musel od policie odejít. Doktor Rost, ke kterému chodil na terapii už předtím, ho poslal na zemskou kliniku. Tam ale na svou terapii ještě nenastoupil. Už můžeme do Šubrtova bytu, domovník nás očekává. Má zbraň? Vypadá to, že ne, ale jako bývalý policista moc dobře ví, kde si ji může opatřit. Uvařil bys něco i mě? Všechno, co budeš chtít. Umíš vitelotonádo? No jasně. Ale moje specialita je tatarský biftek z tuňáka. Budu si tě rozmazlovat. Nebudeš chtít jíst nic jiného. To zní lákavě. Možná, že už jsem od tebe něco jedla. Jak to myslíš? Pracuješ u cateringové firmy. Možná jsem byla na nějaké akci, pro kterou si vařil. Ne, ne, to si nemyslím. Schubert si chce hrát na šťastný pár. Jak si může hrát na šťastný pár, když si lásku toho druhýho vynucuje? Jak dlouho to může člověk úspěšně předstírat? Ona moc dobře ví, že se z toho nedostane, pokud ji nenajdeme. Bude se snažit předstírat mu něco tak dlouho, dokud nebude mít šanci zachránit se, nebo... Pane bože, podívejte se na to. Ten psychopat ji v jejím volným čase pořád sledoval. Schubert hledá situace a místa, který ta žena zná a který má obzvlášť ráda. Dovolená na pláži. Letos ještě na dovolené nebylo. Nemusí to být u moře, je to nějaký plážový klub. Plážový klub? O jednom mluvila, chtěla, abychom tam šli s ní. Co budeme dělat? Nemůžeme obejít všechny. Potřebujeme víc záchytných bodů. Zajedem znovu do jejího bytu. Ty šaty znám, jsou nový. Dalí je Rost. Tak jdeme. Petr 21.1 volá Petra 21. Vole, potřebujeme adresy všech plážových klubů.
Rozuměl jsem, Petr 212 slyší taky? Petr 212 slyší. Schubertovo auto našli na Izeštráse, z té oblasti byla odeslána ta SMS-ka. Po Francii a Schubertovi ani stopy. A mobily mají vypnuté. Tým je v terénu a pročesává okolí. Už jen dvě otázky. To zvládneme před limitem, ne? Znáte tyhle šaty nebo nějaké podobné? Je to teď náš jediný záchytný bod. Podívám se. Podívá se. Pojďte. Už přece víme, že se k ní taky vloupal. Představa, že by se mi doma někdo hrabal ve věcech, to je podle mě fakt hrozný. Záleží na tom, kdo to je. Když má přítelkyně potřebuje tričko, tak je to přece normální. To, že se ti přítelkyně hrabe ve věcech? Upřímnost a důvěra, to je základ dobrýho partnerského vztahu. Ale podle mě je základem dobrého partnerského vztahu spíš určitý odstup a diskrétnost. Poslyš, žila jsi už někdy s někým? Moje, máš něco? Nic. Ty krátký letní šaty v prádle nejsou. Dívala jsem se i v koupelně. Chybí taky její velký ručník. Takže teď objedeme ty plážové kluby. Vole, potřebujeme posilit. Naschledanou. Já nechápu, co jsi na něm viděla. Vůbec jste se k sobě nehodili. Ničemu nerozuměl. Je dobrý psycholog. Mě vůbec nepochopil, právě naopak. Ty jsi byl jeho pacient? Tak. Já chci s tebou zažít něco výjimečného. Jestli chceš do New Yorku, zařídím to. Může to být i Šangaj, jestli chceš. Žádný problém. No tak. Nedívej se tak. Vždyť si právě plánujeme budoucnost. Je jedno, co řeknu nebo udělám. To všechno je ti úplně jedno, že? Ty to nechceš zastavit. Filip a ti ostatní tě nezajímají. Jo? Doktor Rost a ti ostatní jsou mi ukradení. Nezajímá mě, co řekneš nebo uděláš. Důležitý je jen to, co cítíš. Že opětuješ mou lásku. Jedině na tom záleží. Dala bych si něco k pití. Ano, ovšem. Můžeme si objednat. Ano, jistě. Co to má být? Zavolejte policii, rychle! To jsem já, ahoj. Jo, jo, právě jsem přijela. Všechno v pořádku. Jenom promiňte, že potřebuju telefon. Cože? Dejte mi ho. To nejde. Jsem od policie, děkuju. Hned vám ho vrátím. Poklesek 21 Wolberger. Vole, tady Franci. Franci? Kde jsi teď? Jsem před plážovým klubem Hamburg. Jsi v pořádku, není ti nic? Já jsem v pořádku, ale Rost je v nebezpečí, musíme ho najít. Rost je pryč, na nějakém cyklistickém závodě. Hned po něm začneme pátrat a vyhlásíme to i v rádiu. Ten muž, který mě tady držel, se jmenuje Daniel Schubert. Chce Rosta a další otrávit nějakým lékem na srdce. Větší dávka vede k poruchám srdečního rytmu nebo k srdeční zástavě. Informujte nemocnice, ano? Okamžitě ti tam pošlu Bojeho. Petr 21 všem. Pohřešovaná kolegyně se už našla. Nadále se hledá Daniel Schubert. Výška 1,85 až 1,90 m, tmavé vlasy, štíhlý, sportovní postava. Naposledy viděn v oblasti plážového klubu Hamburg. Jasmíno, máme vážné podezření na záměrnou otravu. Lékem, který se užívá při poruchách srdečního rytmu nebo chronické srdeční insuficienci. Dobře, promluvím s farmakology a přivezte mi ty prášky, ano? Díky, Martine. To je ono? Ano, tady jsou. Thank you.
Ani ti neumím říct, jak jsem si oddechl. Neboj se, my Filipa najdeme. Petr 21 volá Petra 21-2. Petr 21-2. Hned u vás bude Petr 21-6, vezme si ty prášky a odveze je na analýzu do nemocnice. Rozumím. Pojď, objedeme všechny běžné trasy. Elbršose, Palmalé. Tady. Zavez to do nemocnice u Labe. Ty skleničky zaneste tamhle na stůl. Vždyť jsem to říkal, jsme první. Tady jeď doprava. Tady Petr 21-2. 21 slyší. Zjistili jste něco? Ještě ne, ale informovali jsme nemocnice. Ten lék je na analýze. Dobře, děkuju. Kolik je? Za 20 minut 3. Tamhle vepředu. Haló? Franci. Promiňte. Typujete to na digoxin? No jistě, to je ono. Mám tady pacientku, u které všechny symptomy odpovídají předávkování digoxinem. Tím se vysvětluje mísovité klesání ST na EKG. Díky. Ano. Přineste mi protijet na intenzivní péči a všechno připravte, kdyby bylo ještě víc obětí. Zatím naschle. Vole, tady Jasmína. Poslouchej, u toho léku na srdce se jedná o látku digoxin. Ne, digoxin. Mám tady pacientku, u které všechny symptomy odpovídají předávkování digoxinem. Pracuje v nějaké cateringové firmě. Ano, musím teď na intenzivní péči, všechno další se dovíte napříjmu. Pak se vám ozvu. Chybí nám jedno písmeno. Pak zjistíme, kde je cíl a ta party. Co když na to nepřijdete? Co pak neexistuje telefon pro případ nouze? Ve 3 hodiny bude správné řešení vyset na startu. Takže v cíli vás očekávají ve 3? To se otvírá bufet. Ještě 15 minut. Kde to může být? Že by Harris nad Labem? Jenže nám u poslední otázky vychází B. Brýs nad Labem? Promiňte. Ahoj, Elke. Promiň, teď zrovna nemůžu. Zavolám ti později, jo? Město na německo-rakouských hranicích na soutoku Dunaje a Inu? Přece Pasov. Správně, takže B. Není na cestě ještě nějaký jiný tým? Pokud vím, tak my jsme poslední. Třetí písmeno, otázka 6. Kdo byl zakladatelem Likedeleru? Elias Mendelssohn, to není dobře. Klaus Schterteweger sem nepatří, I, ale A. Pláž nad Labem, to je klub, vedle kterého jsem byla. Tak hodně štěstí. Není zajistý čas. Tohle jsme vůbec nečekali. Srdečně blahopřeju. Jo, moc děkujeme. Takže připíme na vítězství. To vypadá nádherně. Prosím. Takže bufet se otevírá už teď. Dvakrát se pobízet nenecháme, že? Ne na to, no. Ty zůstaneš tady. Jestli ho chceme dostat, tak tam musím jít. Jako volavka? V žádném případě. Už jsem se rozhodla. Jsem školená policistka a učila jsem se u tebe. Naber si. To jídlo je otrávené. Nic nejíst ani nepít. Odkliďte ten bufet i to, co se ještě chladí. Odnese ty talíře. Schubert, tvůj bývalý pacient všechno to jídlo otrávil nějakým lékem na srdce. Cože? Někde tady je, já to vím. Běž pryč. Dávej na sebe pozor. No tak, nevzpírej se! Francisco! Buď tichá!
Neptala se po mně taková blondýna Elke Kuhlmannová? Ne? Udělala si všechno zcela správně. Jsem na tebe pyšný. Děkuji. Já už to sice vím dávno, ale dnes se to znovu potvrdilo. Mám tady opravdu vynikající tým. Moc děkuju a hezký zbytek dne. Naschle. Čau. Ahoj. Ahoj. Hezký večer. Ahoj. Čau. No? Nerozmyslíš si to s tou svou kariérou u psacího stolu? Není to přece jen u psacího stolu. Nýbrž? Ale teď opravdu vážně. I s rizikem, že zas nebudu diskrétní nebo překročím jistou mez. Dej nám ještě šanci. Ještě jsem tady. Ahoj. Už nikdy nebudu moct mít děti.